Cílevědomost. Soutěž, kterou právě teď děláte. Vydat video v neděli. Strašně moc věcí. Vydávat video v neděli. Rodiče a sestra. Vydat video, ne. Špína. Nějaký slovenský politici, který mě rozčilují a protože jsou v Čechách. Sebevědomí, pravda, pravdomluvnost, odvaha. Upřímnosti, čestnosti, odvahy. Selhání. Vůbec ničeho. Politika. Asi nic. Politika. Myslím, že vůbec nic. Na rodině. Na České republice. Mí rodiče. Janek Rubeš. Debil.